po několika letech jsme dali dohromady projekt a ten vygeneroval to, že jsme nakoupili 20 nových záchranných vozů. Celková částka 80 milionů, z toho 12 milionů pro kraj jako předfinancování a celkový projekt záchranky. Propojenost mezi jednotlivými vozy, mezi operačním střediskem se považuje jaksi za základ, jenomže tady je propojenost mezi nemocnicemi, složky integrovaného záchranného systému, okamžité propojení, možnost dvoustupňového řízení, to znamená, že už při požadavku klienta může ten dotyčný operátor předat tu informaci někam jinam a mezi tím se o toho klienta stará. To znamená, že komunikuje s ním přímo v terénu a mezi tím druhý stupeň vykonává tu potřebu, kam poslat vůz, jak rychle, koho propojit, koho koordinovat, zda leteckou, zda horskou, jestli policii k tomu, anebo na silnici třeba hasičský vůz. Nenabůrejte do toho. Jako prd, paráda! Takže teď se nacházíme před ambulantní částí sanitního vozu. Tady přímo pohled na část vybavení, který potřebujeme pro práci venku. Podstatná část naší činnosti se odehrává právě venku mimo sanitní vozidlo. K tomu tady máme vybavení seřazené ve třech batozích. Jeden batoh zdravotnický, jeden batoh takzvaných akutních stavů a jeden batoh převazový. Takže se nacházíme v ambulantní části sanitního vozu, kde máme další vybavení, které jsme si neukazovali v batozích. Tady třeba momentálně monitor LifePack 15 pro monitorování snímání srdeční činnosti, zároveň pro defibrilaci. Těsně pod tím zařízení tzv. Ventilátor, zařízení pro umělou plicní ventilaci. Pokud pacient už sám nedýchá, zavedeme hadičku, napojíme přístroj a za pacienta dýcháme my. A úplně dole odsávačka pro odsávání biologického materiálu. Novinkou, která přišla s vozidly, je vozidlový tablet, který usnadňuje komunikaci mezi krajským operačním střediskem a posádkou a zpětnou komunikaci a pomáhá posádce orientaci v terénu. Tak teď se momentálně nacházíme před další částí sanitního vozu, vnější prostor pro ukládání dalšího materiálu. Velkou část tohoto materiálu jsme měli uloženou uvnitř sanitního vozu a tady u tohoto provedení je materiál přístupný z boku. Ušetřili jsme prostor v sanitě, spoustu těch věcí tím, že jsme je přesunuli sem, tak jsme vyloučili tu možnost, že při nějaké nehodě, prudkým brždění a tak dále, to může vypadnout z držáku a může to posádku poškodit. Z toho materiálu tady máme transportní sedačku, máme tady takzvaný skuprám, vyprošťovací zařízení, máme tady vakuové dlahy na fixaci končetin při zlomeninách.